Ok, že čau lidi, já jsem Kůča. Pus, já jsem Cuzuma. A my vás vítáme. Další video z Minecraftu. Dneska to bude další díl do takový tý naší minisérie. Každých 10 sekund v Minecraftu se něco stane. Třeba TNTčka, třeba stoupne voda, třeba stoupne láva. Třeba tady slousneme. Třeba tady slousneme, jak říká Cuzuma. To bude dneska. Každopádně pokud jste ještě neviděli minulý díl z toho, jak stoupá láva každých 10 sekund, tak se určitě na to koukněte, protože si myslím, že to ta láva je určitě jakoby jeden z nejlepších dílů z téhle série, protože jaký podle mě nejvíc akční, takže ovečka, určitě se koukněte. Každopádně, jestli chcete další díl z tohohle, z této série každých 10 sekund. Kam ta ovce nějaká tlustá, podle mě masa. Tak dejte like a když tady bude nějaký hezký počet lajků, tak určitě natočíme brzo další díly a jdeme na to. Jdeme na to. OK, jenom na začátek taková menší chybička. Nějak se nám podařilo, asi je to tím modem, nevíme, že ten mod je trošku propojený, že když jim já nebo když jí Cezmen, tak to přidává jakoby oběma. Což si myslím, že není takový kámo, problém. Kámo, ten cukr tady, to je přesně jenom cukr. To je cukr? Rychle jíst. Jinak lidi, to nejde určitě můžete vidět, že mám trošku takový hubenější ruce. Je to i co se mám takový hubenější ruce. Ná, dej si, ná, tady protože má. Je zatím takový vyzáblej, takže děkuju. Ale chtěl by to vidět, že nějaký strom, aby se vzpomněl nějaký, jakoby chápeš, krumpáče, tady to peněz se kope, jakoby jo, to je pravda. Rukou. Jinak tady už vidíte, že můžu, že nabírám trošku váhu, vidíte tam ten weight level, level 4 ze 40. Kámo, koukej, když rozkopeš ten strom a rozděláš, tak budeš mít z toho tady 100. Fakt? O, jde se jíst, OK. Tak to je hustý, jinak mod máte v popisku, tak se můžete kouknout a zkusit se zahrát třeba s kámošema. No jo, kámo, už se jíst. Můžu se nějaký dungeon, víš co bych chtěl, a už jsem zpomalený, už jsme zpomalenější. Tak doufám, že to úplně nespomalíme. Kámo, pojď najít nějaký jinak dungeon. Jinak se ono, když jsi tlustější, tak ti to přidává i srdíčka. A jo, máš o dvě srdíčka víc. O, kámo, jinak ono jsou tady jinak hodně lidí dungeony, takže snad je najdeme dungeon dneska. Kámo, já chodím strašně pomalu, ale úplně, no, já úplně už taky, extrémně. No. Už nejest teďko, ať jsme rychlejší. Jo, to můžu taky jíst. Prosím, úplně všechno. Mělo celá mrzí, že z těch ovcí. Kámo, to jsou nějaký bloky, koukej na to. No jo. Co to je? To je slis. Jinak lidi pak tady mám jo, i... Jo, to gumový medvídek, kámo. Cože? To gumový medvídek, rozkrafti si ho. Cože, to jsou gumoví medvíci. Jo, rozkrafti je. To je hustý. Lol, a jo, to jsou gumoví medvíci. A tady taky. To tady jsou rychle jíst, co rychle jíst. To jsou gumoví medvíci, kámo, to je gumový. To je kámo celý gumový tady to. Jinak za chvíli uvidíte, že mi začne růst břicho a tak dále. Zatím jakoby nic nevidíte moc, ale. Kámo, koukej na ten dungeon. Ono se bude měnit i potom. Je kámo, mě už roste břicho, koukej, co se? Ukáž. Podni se. Já jsem tady blízko u tebe, otoč se. Vidíš tady to břicho už maličký. A jo, tak to je hustý. Jest taky, jak to máš. No počkej, ty to taky máš asi, jak kámo, je to propojení. Tam taky. Kámo, tady z toho uděláš prostě žužu bombony. No jo, kámo, gumový medvíci. Pojďte jí prostě jest to. Ok, rychle jíst. Rychle kámo, tam jíst. Je na nějaký dungeon, kde je sama čokoláda, tam jdeme. Hele, gumový medvíci jako medvědi, tak to no, je hezký. No, ale ty na tebe se budou útočit, ne, podle mě. Jo, no. Nebudou. Agresivní ne, gumový medvídek, agresivní gumový medvídek. A ono je písmo, takže nám nic neudělá. Takže ho zapo. Gumový medvíci, kámo. Zapo. Yes. Ale já mám radši zelený, nevím jak vy. Napište, jaký gumový medvídky máte nejradši, jestli červený, zelený nebo tohle. Já mám teda oblíbený zelený. Já nemám rád. No a kuča je tlustý, já půl kecám. Půl mrzí kilo. Gumový no, padli gumový medvíci, nepadli. Nevím, nepadli. Tak až na to. Na to lidi, halo, cz? Ahoj, okay. já to vidím. Už to vidíš? A už mám trojku, kámo, tak pojď už nějak rychleji toto. Kolik máš weight level ty? Tři. Tá, počkej, weight level, ha, jo, tak to mám. Počkej, kde to vidíš? To máš ve prostřed? No weight level prostě. Já ho nakrej tady, tak já mám 7. 7, tak musíš jít víc. Ty ještě nevidíš tu postavu, ale u mě už lidi vidí jakoby, že už mám docela velký ruce, takový nohy, prostě břicho. A kolik máš ty? Už jsem takový objemnější. Kolik máš ty? 30. 30? Jak jsi to dosáhl 30? Já jim hodně. No, tak je tady v reálu, jo, kdybyste nevěděli. No. Já mám prostě 10. 11. OK. Pojď na tu čokoládu, takže musíš udělat hodně tady čokoládu. Jo, aha, takže ty jsi tak napřed. Oh, shit, vidíš ten strom? Tady je čokoláda. Oh, kuk je ta čokoláda. Oh, lidi, zase jsem se zvětšil, počkej, já to viděli, lidi vidí, hoď mi když tak. Nevím, jestli tohle už není maximální level. Každopádně jdu jíst. Co když vytěčíš ty stromy, koukej, co ti z toho spadne, on se celý rozbije. A máš to ty tyčinky, kámo, takový ty jsi. Jo, lidi, už jsou maximální level. Znáš to ty tyčinky?
Už mám maximální level lidi. Bílá čokoláda tady. Co se máte, jsi taky pěkně vypasenej teďkon už. tak v reálu. Počkej. No. Hele, bílá čokoláda, ta je hodně nezdravá, tak to musíme si dát. Ty si dej za mě. Já jsem samý, nejhezčí boj, hele voda, nepřidá mi to něco. Jo, jinak lidi koukejte, ono už to mám slowness 3 a zvýšilo mi to i srdíčka, ono sice jste pomalejší, ale přidává vám to jakoby srdíčka. Vidíš ten strom. A, okay. A potom co ještě zajímavé. Hej tady, pod sem kámo, no. Koukej na to, tady běhá úplně čokoládová slepice. Fakt? Já tě teď ztratil. Musíš se vrátit. No, já, jo vidím. Tvoje orientace. A jo, tady. A nemka zvizá ta slepice. Jo, tak je tam. Nemlátí. Čokoládová slepice. Jo, ty čokolády jsou krutý, jak jsou tady. To jo, no. Ježbo, daj další dungeon, to jsou jiný dungeon ještě. Okay. Já už úplně chodím pomalu, kámo. No já taky právě, jo. Dej si maximální level prostě. Ne, slepice. Kolik má? Já mám 19. Mě to jde strašně pomalu. Čokoládová voda totiž. Já vím. Ale ona je to jak to, že to jde strašně rychle, mě to jde strašně pomalu, to bude 20 na to food game prostě. No tak již pomalu, musíš rychle. Jo, to břicho, ty krás, už mám taky. No. Ale takový menší, ale. Jo. Ty máš ten tlustý, ale pořádně. Já tě vidím už na maximální levelu, já říkám, jak je ten mod propojený, tak já tě vidím jako, že už na to maximální levelu, kámo. Tak jo, ale a pojď ještě najít jiný dungeon. Ok, tak pojď tady dolů třeba. Tam nic nebude, ne? No, hele. Tak tam běž, jestli něco najdeš, tak mi řekni, jo. Prostě čokolády jsou tady jako bloky. Ale asi nic zajímavého jako nějak, no. No, to nebude nic zajímavého asi. Jinak lidi, dneska to bude takový oddechovější video, pravděpodobně asi kratší, protože on tenhle ten mod zas extra věc jako neobsahuje, ale co stojí za zmínku je, tak tady mám ještě jakoby pilulky na to, aby jsem hubnul, takže asi nějaký dám, abych byl trošku hubenější. Teď můžete vidět, jak ta postava trošku, no, teď jsem zase. Já bych chtěl nějaký dungeon, kámo, prostě. A každopádně potom, ještě co tady je, ale nevím, proč to teď nefunguje, předtím to fungovalo. Máte tady, vidíte tam Saturnish level, potom Weight level a Jump King Jacks. A vlastně vy, když budete cvičit na místě, nebo respektive když budete skákat nějak, ale nevím, proč se to nepočítá, tak za každých 20 skoků byste měli zhubnout jeden level jakoby váhy. Takže můžete hubnout buď těma pilulkama, anebo tím, že budete skákat, ale nevím, proč to takhle nejde, ono to možná nějaký bugly, jak hrajeme na multiplayer. OK, co se zvene portní se, hodíme den a dáme závod, yes. Kdo se rychleji zví na 40 levelů, jo? Tak to budeš ty, že jo? Počkej, portní, no. Že mi to nejde se mi. Hele, kolik máš teď ten level, já ti hodím polovinu pilulek. 26, to je hodně to, no. Já ti hodím pilulky tady. Tak jo. Já tak. Hoď si level prostě 0, ať máš, jo? Úplně, jak to... Vyhoď si všechny věci z inventáře. Přesně jsi mi to dal. Vyhoď tak. Si všechny věci z inventáře. Nebo čekaj, tak udělám díru a hodím to do tady díry. Tohle sbírat nemůžeme, jo? Vypnu. Já jsem vám do toho naběh. Tady to vyhodím. Dáme lidi závod a pak to ukončíme, kdo rychlej za ten... Ale jak to, že tak rychle tlousne, že to prostě nejde tak rychle tlousnout? Jíře. Co jsem tam dělal? Okay. Nebo to odstartovat, tak počkej, nebo takhle sem vylíst. 3, 2, 1 a můžem na to jít, OK. Pojď rychle! Rychle. Jinak ono je to trošku buglý, že jakoby CZMN vidí možná a vy uvidíte, když bude jíst CZMN, že mě to taky bude přidávat body, ale... Nepřidává. Nepřidává. A kam je to prostě... Je máš jeden? Jo, 2, 3. A jak to, že máš 3, já mám 2 teprve. Kámo. Ale já nechápu, proč jakoby to takhle ne to. Ty podle mě dýcháš a úplně ti to Kámo, a počkej, nemůžeš prostě přibírat sám od sebe. Já si myslím, že to možná taky tak je. Že tady... Kámo, tady něco pijá, a je to taky gumový. No jo, co to je? Vidíš to? OK. Já chci jít do jiného dungeonu. Ne, kámo, ono fakt je to nějaký propojen, ono se ten mod podle mě bugnul jakoby. Jinak lidi už vidíte, za chvíli budu tlousnout. Za chvíli bych měl malý břicho, jo, už mám malý břicho trošku. A větší. Už to roste, kámo. Kolik máš? Už jsem trošku objemnější. A kolik máš už? 29. Jak můžeš mít 29, já mám 9? 31. Jak můžeš mít ne, kámo, tak rychle. Já nevím, to asi není jenom propojení, to je možná i... Jako já nevím. Ty prostě tlouseš ze vzduchu, tím myslím, kámo. Já už mám prostě maximální level. No já kámo, já mám totiž štítnou žlázu. No, ty jsi... Ne asi, přesně. A tak je to i v reálu, kdybyste nevěděl, jo? Kámo, co je tohle lidi? Co to je? A co to je za zvíře, že? Tak jsem to koukal právě. Není to veve. Dnes to zabavení z toho nespadlo. Co to je za zvíře? To jsou nějaký gumový tety, ale... Jo. Hej, víš, to mě napadlo, zkusme se v tom gumovém prokopat úplně dolů. Pevně zajímá, co tam dole je, protože to nebude všude gumový, ne asi. No nevím. Nebo jo? Pojď to zkusit. To je hustý, kámo. Ale jakože, tyjo, mrzí mi, že tady není třeba perníková chaloupka.
Já jsem taky čekal. No není, už to je končí, vidíš? Jo. Co tady to? Vykopej to schválně. To jsou vlastně normální bloky, jakoby. Ne, kámo, to bude nějaký cukr, ti říkám. Líbí se mi, že jsou takový slimeový bloky. Ten zvuk. Já to nevezmu ani. Co je tohle? Jo, on je to vlastně slime předělaný asi, no. Kámo, tohle to jsou... Jo, počkej, tohle to je něco jiného, to já jsem ještě neměl, taky můžeš jíst, jo. Jo, to jsi měl ty, aha. To. Tyhle ty tady bloky. To jsem neměl tady to ještě. Kogni, to ti dělá něco jiného, když to překraftíš. Kaž? A to jsem, no, to jsem měl. To jsou ty lízátka. To jsou ty prostě... ty, ne? To jsou... Cukrovinky, no, to jsou ty, on to je ta žížala, že jo, to jsou ty můj žížaly. A tohle to je cukr prostě, aha, jo takhle. A ten strom nahoře, co je ten strom nahoře, jako mě nahoře tamte? Mně se kámo líbí prostě, že to jak zničíš ten jedno dřevo, že spadne celý strom a i ty cukrovinky z toho. Ale víš jaký za mě nejvyšší bojem ta čokoláda, protože tam ti to spadne tam prostě. Jo, prostě... ta čokoláda je, no dobrá. Já jsem koukl ty čokolády, kámo. Tak já ji taky jdu najít. Kámo, já našel čokoládu tady, vodu. To jsem našel taky. Kámo, to je čokoládový gejzír, ale tady prostě potí se. To mě zajímá. To je prostě, to není v tom čokoládovém biomu, to je tady. A jo, já jsem se bagnul. Čokoládový gejzír, To je prostě bagnutej, tak dobrý. A jo, A teď najdi ten kam tady je milion žužu bombónu. Čokoládová láze nějaká. Tak ta schaně skočí se vejš přibírat třeba. Ne, třeba to je možný. Nekámo. Já to zkusím, schválně. Já jdu trošku, hop! Ale tak já to zkusím, no. Potom. Nepřibíráš. Já jsem si myslel, no. Asi. Hele, nejes teďko, já uvidím, jestli přibírám i sám od sebe, jo? Jop. Kam jsi to běžel, poběžím tam na druhou stranu, no. Já hledám tu čokoládu. No, já taky chci najít, dáme. Kámo, já jsem takovou fakt hubeňoučkej zase lidi. Ty jsi schodil? Jo. Jak běháš, co? Já jsem vzal pilulky. Ne, já jsem vzal pilulky. Já schazuju běháním, že mám 19,55. A nevím, proč nejde ten jumping jack, jako abych skákal, víš co? To jsou gumy, to je roztomlý, kámo, ty gumy medvíci, to se mi líbí jak mega. Jak ty pilulky můžete i vycraftit, a já vám ukážu v kreativu, oni jsou tady ještě jakoby další, ale ty jsou jenom pro kreativ, a to si hned ukážeme. Ono jsou tady vlastně tři pilulky, my jsme měli na to hubnutí, pak jsou tady pilulky zase na hubnutí, ale ty jakoby po těch hubnete víc, a potom tady na přibírání, a to jsou klasické pilulky, které vám pomáhají buď přibrat, nebo... hubnout a můžete vidět krásně. Oh, já mám shit, kámo. Já sám game mode jdu to najít, jinak protože takhle to nenajdem. A takhle můžete starčil. Krásně hubnout anebo naopak přibírat. Tak kámo, to je hodně hustý, ty vole. Tady prostě jsou ty růžový biomy, plný od cukru. A teď on dolů, hezky. A nahoru, prostě. Ok, já budu tlustej radši. Buď tak tlustej, jo. To skompenzuje s tvojí realitou. pojď najít ten, máš našel už ten. Oh, počkej, tady, čokolády. Moře čokolády. Počkej, já ti řeknu, porti se. Teď se porti. OK. Lol, a jo. Vidíš to? No jo, ty krása, tamhle to ještě. Proto si dojdu. A jo, to jsme také ještě neměli tady to kámo, ale. Tak já se pohnu. Ale co to je, prostě tady to. To bylo nějaký, to spadne celý, ne? Yes. To jsou ty bombóny, ne? No a jasný, jo, to jsou candy bombóny, candy. No. OK lidi, a to bude asi pro dnešní video všechno. Říkám, dneska to bylo taky oddychovější a kratší video, takže tak. Mám čokoládu. I když doufám, že vás to bavilo i tak, každopádně kdybyste chtěli další díl, tak příště by se mohli natočit zase třeba z téhle série každý 10 sekund ještě. Buď lávu nebo vodu, to vás docela bavilo. OK, hodně se, a mám čokoládu, máte v popisku, děkujeme za sledování, mějte se a ahoj. Pus.